Zatímco papiňák tady na mě syčí, tak si udělám svačinku, smutičkovou svačinku. Mám tady jablíčko s mandarinkou. Mám tady kefírové mléko. Tak. Zašroubuju. Nasadím na mašinku a jedem. Ty pojď na stranu, Tome, jsi šikovnej. Skleničko, hrneček. No jo, zase to máme přesně, přesně vypočítaný. Tak prosím, kefírové smutičko s jablíčkem a mandarinkou. Dobrou chuť!